12letý Rexington. Panička mu vzala do domova ruku a tak Alfie putoval k nám. Je to moc hodný příběh. Dobře by se hodil ale pro svou klidnou povahu s malým dětem. Je zvyklý na zahradě, ale určitě by mu bylo dobře doma se svým páničkem. Podívejte se na webové stránky www.utulekmodran.cz a zavolejte si na číslo 9 nebo 603 367 014. Také se sem rovnou můžete vypravit na výlet a vybrat si. A vy jste přece na správném místě. Přilepšete ostatní dejkům na číslo účtu 281 203 399 /087. Děkujeme vám mnohokrát. Podle dnešní vědy si na Zemi několik tisíc jedinců Homo sapiens. Jak psa. Když jsou v sázce životy, bylo cesta řekou. Jinou možnost nemám. Cesta do Bílého domu dlážděná ambicemi a konkurenci. Frank Underwood má na rozdávání. I malé lokální volby odhalí, kdo je kdo. Režijní prvotina a Lucilis. Dějiny světa, letecké katastrofy, no, už se vykoupat. Dnes večer na dvojce. Mám informaci po velké operaci KGB, máš tam papáčku, teda na kočičku, pojď sem, Lidská špionáž. jo? Pojď se vykoupat. Hra od 28. května na dvojce. Pojď se vykoupat. Pojď se vykoupat, jo? Dokumentární film Tajemství druhé světové. Pojď na kočičku. Jabaruka, se má baruka. Vyranek. Odhalení Vyračku. Pojď počívat. Kuk. Jak jsi? Ahoj, kamarád. Ahoj, kamarád. a jiné. Pojď si kuku. Pojď. Přísně tajný. Bitva v Ardenách. V srpnu 1944 spojenci vyrazili ze svého předmostí v Normandii, ve Paléské kapse uzavřeli 80 000 německých vojáků a hranicí třetí říše. Slížící se věřili, že je už skoro po krutě se mýlí. Mohutná a naprosto nečekaná německá ofenzíva v Ardenách hrozila spojencům druhým Dunkerkem, oddělení a jejich zahnání z kanálu La Manche. Pojď se vykoupat. Pojď se mi. Byl to poslední tah zoufalého muže, ale proč ta Hitlerova ofenzíva spojence tak překvapila? Vždyť je přece před chystaným útokem varovali britští a američtí dešifranti v Bletchley Parku. Dešifranti hráli v roce 1942 ve válečném úsilí spojenců životně důležitou úlohu. V zimě 1944 měli už k dispozici první programovatelný počítač na světě, s jehož pomocí dešifrovali depeše mezi Hitlerem a jeho generály. A co hlásili o Ardenách?
Koláčku, kuk. Dnem a nocí pokračovaly nálety amerických a britských bombardérů. Německý průmysl se začínal hroutit. Kuk, no ahoj, kuk. Kuk, prdelko moje, ahoj. Ještě před 2 roky stála v čele Františka impéria od Pyrenejích hor. Ale to se teď po chodu jihu a západu začalo zmenšovat. Zvětšující se nedostatek vojáků v německé armádě vedl k založení Volkssturmu, jisté formy domobrany. Možná se tím zvýšila morálka doma, ale jinak to bylo znamení blížící se porážky. Tyto chlapci a starci se měli postavit tankům postupující Rudé armády. Na východní i západní frontě čelilo Budeme Německo děsnikou vyčurat, jo? Marunko. ale vnitřně těžce krvácelo. Jo? Já vemu děsinku vyčurat, ano? V létě a na podzim roku 1944 jeho armáda utrpěla Tak si dám jamninky, jo? téměř 1,5 milionu mužů. Baruš. Dám tě potom jamninky, jo? Na západě 7 spojeneckých armád postupovalo na říši. Tak nějak potichu. Německému velení bylo jasné, že stojí v páči v červenci 1944 polní maršál Loušte, vrchní velitel skupiny Západ, informoval šéfa velení polního maršála Keitla, že německá armáda už má jen jedinou realistickou možnost – kapitulaci. Ale to slovo nepatřilo do Hitlerova slovníku. Polní maršál Liška, který v té době velel skupinu armád B v severní Francii, kolísal mezi povinností číslem vrchnímu veliteli a mezi realistickým hodnocením nepřátelských sil, kterým čelila německá armáda. Rommel se zapojil mezi konfliktní, které mělo za cíl zabít Hitlera německého poneseném pokusu 20. července 1940 následovali soudy a popravy. I když atentát neměl co dělat, byl přinucen k sebevraždě. To, že z atentátu vyvázl jako zázrakem nezraněný, utvrdilo vůdce přesvědčení, že je nezranitelný. Prozřetelnost ho ušetřila, aby mohl spojencům zasadit zdrcující úder. Hitler měl v rukávě poslední trumf. Mapy bojišť, které denně studoval při válečných poradách, mluvili velmi svědčující řeči, ale v září 1944 dali Hitlerovi jiskřičku naděje. Jeho pohled padl na Ardeny, hustě zalesněný kraj ve východní Belgii, kterým se v květnu 1940 vítězně přehnali jeho tanky. Ardeny se měly stát odrazovým můstkem úderu na Antwerpu. Jejich dobytí by vrazilo klín mezi Brity na severu a Američany jižně od nich. Vrchní velitel spojeneckých sil generál Dwight Eisenhower měl v plné ruce práce se svými navzájem soupeřícími generály. Zejména polní maršál Bernard Montgomery, velitel britské 21. skupiny armád, byl na konti s generálem Georgem Pattonem, velitelem americké 3. armády. Soupeření mezi nimi se datovalo od roku 1943 ze Sicílie, kdy soupeřili o to, kdo se dřív zmocní Messíny. Tento závod vyhráli o několik málo hodin Američané a Monty to Pattonovi nikdy neodpustil. Tyto dva velitelé měli zcela protikladné charaktery. Montgomery byl abstinent a školomet, Patton travý hazardér. Nepodobali se sobě ani v nejmenším. Na Sicílii si Patton posplnil pověst, když v lazaretu uhodil vojáka, který trpěl únavou spoje. Pattonova kariéra visela na vlásku.
jako velitel stínové americké armádní skupiny, která byla součástí plánu na oklamání nepřítele před invazí do Normandie. Několik týdnů před dnem D však Pepin přijel do Francie už jako velitel velmi skutečné 3. armády Spojených států amerických. Pepin a Montgomery se shodovali pouze v jediném. V nechuti ke generálu